rodina je ve středu našeho zájmu, protože rodina vytváří domov a my chceme, aby každý v rodině byl spokojený. Věříme, že to lepší v nás dokáže věci změnit. V naší kampani se setkáváme se stovkami lidí. Jejich argumenty, proč volit KDU ČSL, uslyšíte. Protože je to strana, která myslí na rodinu a protože to máme i v rodinné tradici. Já budu volit KDU ČSL, protože máme dvouletou dceru Helenku, čekáme další dítátko a nechceme, aby nám stát bral další peníze. Jsem přesvědčená, že strana KDU ČSL je strana slušných lidí, slušných a poctivých lidí, kteří politiku neberou jako kšeft. Naše společnost se musí změnit a my tady nebudeme poučovat ostatní, jak se mají chovat. My dáváme vážný slib, že my se budeme chovat jinak. Máme na to dostatek sil, velké odhodlání a tento slib splníme. Každý, kdo má odvahu ke změně, volí nás KDU ČSL číslo 17. Rodina je ve středu našeho zájmu, protože rodina vytváří domov a my chceme, aby každý v rodině byl spokojený. Věříme, že to lepší v nás dokáže věci změnit. V naší kampani se setkáváme se stovkami lidí. Jejich argumenty, proč volit KDU ČSL, uslyšíte. Protože je to strana tradiční, česká, konzervativní. Budu volit lidovce KDU ČSL, protože jsou to křesťané, já jsem taky věřící. KDU ČSL jako politická strana podporuje mladé lidi, podporuje studenty. Protože je to strana, která myslí na rodinu a protože to máme i v rodinné tradici. U jiných stran ten akcent na venkov nebo na zemědělství prostě nevidí. Naše společnost se musí změnit a my tady nebudeme poučovat ostatní, jak se mají chovat. My dáváme vážný slib, že my se budeme chovat jinak. Máme na to dostatek sil, velké odhodlání a tento slib splníme. Každý, kdo má odvahu ke změně, volí nás KDU ČSL číslo 17.